Opět vás vítám u kávičky s bleskem a bez urážky. Alena Schillerová na TikToku vysvětluje slovník mladých svým sledujícím. Lekce pro boomers. Viděli jste to? To je drsný, jo? To musela naskoušet. Já teda nevím, jak vy, ale já bych oběma rukama do kapes naslepo naraz netrefila. No a teď si poslechněte, jak jazykem mladých popsala Rakušana. Trochu dozimetr a toxik, ale jinak celkem legitile. Felí po hospodách a flexi před fialou. Má to totiž za fre. Má teď FOMO z TikToku. Tak to za chvíli bude hypovat tady. Být mladá, tak si řeknu, ty vole, ta jede. Ta musela mít matroš, jo. Jestli nezásobuje ten hulič z řeporí, jo. To snad bylo trapnější, než ta její fotka s pávem. Schillerová však boduje na TikToku ze všech politiků nejvíc. No, já se nedivím, prostě bizar láká mladí, tak ti si nepřepošlou něco, co má hlavu a patu, ale bizar, to vám řeknu. Jo. Já jsem si dokonce jistá, že kdyby si Halina Pavlovská třeba založila takový ten erotický kanál OnlyFans, tak do půl roku má v Dominikánské republice větší vilu než Krajnova. Ovšem to, že mladí sledují paní Schillerová, tak neznamená, že ještě budou volit. Já jsem na YouTube našla reakci skutečného boomers, jo, na její lekci pro boomery o Petru Fialovi. Lekce pro boomers. Já jsem se z toho zase úplně stejně jak poprvý. To je perfektní prostě. Part 1, Petr Fiala. Ještě, já to řeknu znovu, jo, kámo, prostě ta hudba, jak tam hrajou ty zlatokopky. Prostě 15 let starý song a ona to tam dá, jakože hrozně woke ass hudbu, prostě nový generace. To je neuvěřitelný, kdo jí to tam vybral. No tak ten je úplně delulu. No, myslím si, že otázka na mladého, volil byste ANO a paní Schillerovou, je nadbytečná. Jedině když tak z recese. Starosta Pavel Novotný prohlásil ironicky na zastupitelství na námitky několika občanů, kterým říká řeporýská úderka, že má na úřadě půl kila hulení. Ti to vzali vážně a poslali tam policii, která nic nenašla. Já teď nevím, komu zaťukat na čelo dřív, jo? Jestli těm občanům, kteří nepoznali jasnou ironii, anebo starostovi Novotnému, který s ní dělá blázny, protože jsou to potížisté. No. I když zase na druhé straně uznávám, že poznat, jestli Novotný mluví vážně, nebo za něho úřaduje joint, je někdy hodně složité. Jo? Já myslím, že to už nerozezná ani on. Pavel Novotný se připravuje proti vůli manželky a dětí na boxerský zápas v Clash of the Stars s psychopatem Bejrem. No a já teď mám pro vás něco, jo? Všichni, kteří ho nesnášíte, tak se podívejte, já vám posílám následující video z jeho tréninku. Kam jdeš? Dělej! Jeď dál, zavolej! No vidíte, ta slečna mu to vrací za vás. Ale objektivně, v řeporích jsou občané rozděleni. Jedni ho nesnáší, jo, a druzí zase oceňují, že dokáže pro obec vybavit cokoliv, jo. V jednom se však shodují obě skupiny, že by mnohem víc než Miraj potřeboval sešroubovat čelist, aby zmlkl. No a teď dvě perličky ještě z olympiády, které dokazují, že sport na sportovní akci není to, jak vydělat nejvíc. Americký rapper Snoop Dogg jako maskot sportovního amerického kanálu se mísí mezi sportovce a napodobuje je a denně si vydělá 11,5 milionu korun v přepočtu a celkově za olympiádu prý vydělal 320 milionů. Já se k něčemu přiznám, jo? Já jsem fakt netušila, kdo Snoopy Dogg je.
Jo. A když jsem ho viděla poprvé, jak se vmísil i do českého přenosu, asi náhodou, jo, tak jsem si říkala, a je to zase nějaký extravagantní staří, kteří se snaží legalizovat celosvětově Marianku. Jo. Pak jsem si teda přečetla, kdo to je, a cituji, bylo tam napsáno, nezřízeně hulí. No, takže vlastně jsem se až tak moc nepletla. Díky Snoopymu a jeho vměšování mezi sportovce se sledovanost olympiády v Americe oproti Tokiu podstatně zvýšila. Tak teda já vám řeknu, že jestli tahle blbina zvýšila sledovanost olympiády v Americe, tak se ani nedivím, koho v posledních letech Američané si volí za prezidenta. No a druhá perlička, jak lze na olympiádě vydělat víc než sportem. Francouzský tyčkař Amiráty schodil laťku svým dobře vyvinutým přirozením a stal se hrdinou pro celý svět. Ženy šílely a dostal mnoha milionový kšeft, pokud předvede své nádobíčko před webkamerou bez látky a bez laťky. No vidíte, no, ke sportovní slávě nepotřebujete ani nářadí, jemu stačí vlastní. Amiráty nabídku odmítl a svůj výkon okomentoval slovy. Jsem zklamaný. Stačilo pár tréninku, abych doladil drobnosti. A jo, drobnosti. Co by za tyhle drobnosti kde kdo dal? No a teď ještě dvě rychlé glosy. Babišova chomutovského primátora obvinili z korupce. Babiš se ho chce co nejrychleji zbavit. No, já jsem zvědavá, jestli i tuhle informaci přeloží Alena Schillerová na TikToku do jazyka boomeru, aby mezi mladými nezapadla. Česku stále chybí některé léky, například Endiaro na průjem a antibiotika pro děti. No vidíte, a přitom jako mnozí dostávají průjem už jen, když se podívají na ministra zdravotnictví Válka. No a ty antibiotika, no tak pan ministr Válek vám vzkazuje, že teď, když jsou ty bouřky a průtrže mračen, tak stěny domů vlhnou, určitě se na nich objeví plíseň, no a to je náhrada za penicilin a za ty antibiotika. Dokonce to hradí plně i všechny zdravotní pojišťovny, tak nevím, o co vám jde. Tak se mějte a příští týden u Kávičky s Bleskem zase ahoj.